Tématem dnešní přednášky je závěr úvodu do samotného toho problému psychologické antropologie. A tím úvodem je tedy vlastně to poukázání na zrod individuální. Moje image vznikla tak, že jsem se narodil a nějak jsem narost. Třeba ty brejle, které nosím, tak jsem je dostal od rodičů v 7. třídě nebo v 8. třídě, když jsem byl na základce. A strašně jsem se tehdy styděl je nosit. Teď jsem je jako našel a říkal jsem si, no tak je potřeba se k tomu postavit čelem a jako, když jsem je dostal od jako rodičů, tak je prostě budu nosit, ne? Neautenticitu zároveň nacházíme ve chvíli, když se podřizujeme si společnosti, když jsme poslušní. Také ale, když se nutíme být racionální, že člověk vlastně se musí být schopen rozejít s nějakou tradicí, pokud chce vlastně se dobrat k nějakému jádru, k nějakému jádru, tedy svého jádra, ve kterém vidí nějaké východisko nebo nějaký cíl. Vlastně se dá toho přednášení jako využít těch zkušeností z vystupování. Takový jako rozhodnutí, že ta situace, která teď jako je, tak má být jako naplno. Já myslím, že jsem začal jako hudební tvorbu v 15 letech jako folkový kytarista. Potom jsem se přeškolil na baskytaristu, pak už mě jako došlo, že ten folk, že to není jako ono. Já třeba rád mlčím, to je pravda. Rozhodně nejsem žádný extrovertní typ. Ale já vlastně nevím, jestli ta hydraulická jako představa o tom, že jako mám nějakou energii, kterou jako dusím v sobě a pak i jako to, jestli je úplně jako přesná, protože si myslím, že to je spíš tak, že ta energie se v tu chvíli jako vlastně teprve objeví. Minimalistické věci, nebo ty, jako, kde se vypustí, to taky na mě působí, jako, že jsou prostorný, nebo že tam je prostě prostor. Pořád se mi jako stává celkem běžně, že ty lidi jako neví, jako, o co půjde. To očekávání je zmatený. Nejdřív je to, ježiš, co to jako bude. Dobrý večer, Ventolin. Ty rozpaky jsou jako hrozně dobrá jako energie na to, aby ta performance vyšla jako prostě něco hodně neobvyklého. Můj plán je tou trapností ty lidi vysvobodit z jejich vlastní trapnosti, tak aby se prostě jako přestali bát, jak kdo na ně jako kouká, jestli nevypadají blbě a tak. A vlastně se jako odvázali a užili si ten koncert nebo tu akci.